Tušili jste, že světové oceány brázdila ponorka jménem Reichenberg neboli Liberec? Bylo to během druhé světové války a šlo o německou ponorku. Na palubě byla i řada mužů s českým jménem. Osud stroje je dodnes zahalený tajemstvím. Najel nejspíš na minu, stále se ale neví, kde přesně. Do pátrání po ponorce se více než 70 let po válce pustilo několik nadšenců a s nimi i Aleš Vašíček. Desítky let se myslelo, že je potopená úplně někde jinde. Das ist aus Reichenberger Archiv. Ja, sehr schön. Já jsem si říkal, jestli se někdy dostanu ještě. Atlantský oceán zabírá asi 1/5 zemského povrchu. Najít na jeho dně plavidlo o délce nějakých 67 metrů se může zprvu zdát jako bláznivý nápad. Stojí za ním tito dva muži, Ivan Rous ze Severočeského muzea v Liberci a Pavel Šercel z Jizerskohorského technického muzea. Ten nápad začal krystalizovat před několika lety, kdy jsme v okresním archivu v Liberci objevili složku, která se vlastně celá týká ponorky Reichenberg. Reichenberg, tedy německý Liberec, jako jedno z mnoha měst Třetí říše převzalo na jaře 1941 patronát nad novou ponorkou U-206 a bylo to bráno jako čest. Pro město to znamenalo přispívat posádce finančními dary a na oplátku dostávat dopisy o bojových akcích. A také vědomí, že oceán brázdí ponorka s městským znakem na věži. To vše ale trvalo jen do konce listopadu téhož roku, kdy U-206 zmizela. Když jsme začali pátrat potom, jaké byly osudy té ponorky, tak jsme zjistili, že dlouhá léta, vlastně desítky let se myslelo, že je potopená úplně někde jinde, až v moderní době se přišlo na to, že se jedná o záměnu s jinou ponorkou, takže najednou tam byl ten impuls, že vlastně ta ponorka je neobjevená. Pátrání začínáme tady, 700 kilometrů od Liberce v severoněmeckém Lavoe, kde stojí jediný dochovaný kus ponorky typu 7C. Jediné místo, kde si můžeme doslova sáhnout na to, co vlastně hledáme. Takhle vypadala i ponorka Reichenberg. Já jsem si říkal, jestli se někdy dostanu ještě. Ale je to zajímavé to vidět na vlastní kůži. V úzkém tubusu se tu celé týdny tísnilo 45 námořníků. Na jednom lůžku se střídali i 3 muži a třeba o sprše si mohli jen nechat zdát. Tak vypadala odvrácená strana postrachu severního Atlantiku. Tohle je vlastně stanoviště předních hloubkových kormidel, zadních hloubkových kormidel a tady vlastně stanoviště kormidelníka, který ovládal směrový kormidla a zároveň vlastně udával povely motorům. Poplach! Odvětrávání! Zaplavit! Jen dopředu! Abyste hned věděli, jak to tady chodí, tohle je poplach! Tady nejste na výletě paníku! To jsou vlastně jemný vlastně doznaky nebo hloubkoměry, kterýma se vlastně udržovala přesná třeba periskopová hloubka, proto je tady i naznačený symbol toho periskopu. Pokračujeme dál na západ, do Cuxhavenu. Když někdo hledá německou ponorku, musí začít tady, v soukromém archivu, který založil bývalý ponorkář a badatel Horst Bredov. Ivan s Pavlem doufají, že by tady mohli najít další střípky složité mozaiky osudu U-206. Je to úžasný. Obrovský. Mraky práce, neskutečný práce a to je jako celoživotní dílo. No. Ve složce 206 nalézáme detailnější zobrazení erbu Liberce a také fotografie ztroskotaných spojeneckých letců, které U-206 Reichenberg jako vůbec první v této válce vylovila z moře. Stejné snímky si Ivan s Pavlem přivezli už z Liberce. Tito letci se po 2 týdnech strávených na palubě nepřátelské ponorky stali vlastně špiony a je možné, že později zásadně ovlivnili ponorkovou válku o Atlantik. Podařilo se nám zajistit informace vlastně z archivu, kdy se nalezla vlastně kódovaná zpráva, která byla zaslána z tehdejšího Německa, vlastně z tábora pro válečné zajatce. A ta zpráva obsahuje velmi
dá se říct, detailní informace o plavidle, o té ponorce. Aus London. Wir haben sehr interessante Sache hier. Message received from a British POW in Germany. Ja, von einem englischen Gefangenen in Deutschland. Ja. 5 torpédometů, žádný rádiový příjem pod vodou, průměrná plavba 3 týdny, 4 důstojníci, 39 námořníků, žádné tankování na moři, betonový kryt vsán na zer pro 10 ponorek. Ja, das ist wirklich interessant. V archivu Bredov jsme prozatím nenašli žádnou zcela novou informaci. Zatím se ví, že se ponorka U-206 na své 3. plavbě přestala hlásit krátce po vyplutí ze základny ve francouzském Saint-Nazaire. Nejmladšímu z posádky bylo 18 a nejstaršímu 33 let. A v seznamu najdeme i nápadně česká jména: Minárek, Slováček, Hapala. Původně se myslelo, že ji potopil britský letoun, jenže pátrání v archivech ukazuje spíš na explozi námořní miny. A právě tady světla badatelům naděje. V tom Biskajském zálivu, kde ponorka se nachází, tak v té lokalitě, které budeme pátrat, se pohybujeme v hloubkách od nějakých 28 do 60 metrů. Takže je to vlastně hloubka, do které se dá poměrně snadno dostat. Nyní bude potřeba najít v britských archivech mapy rozmístění námořních min v Biskajském zálivu a v těchto místech v poslední známé poloze ponorky hledat vraky. Budeme to provádět pomocí různých geofyzikálních metod, jako je magnetometrie. No a poté, pokud vlastně z magnetometru získáme nějaká data, tak pak přijde na řadu klasických hledání pomocí podvodního sonaru. Pokud měřící metody vytipují vhodný objekt, pod hladinu půjdou zkušení liberečtí potápěči z klubu Nautico. Nejhorší by bylo, kdyby byla na nějakých takových jakoby měkkých píscích s proudem, že by se ta ponorka téměř mohla ve v podstatě téměř celá utopit z 90%, jenom když by koukala, že by byla celá pod pískem, to by byl asi největší problém, ale to by měla vyřešit ta magnetometrie. Zdá se to být jako bláznivý dobrodružný sen, ale tohle pátrání začíná dostávat jasné kontury. Na moře by se badatelé a potápěči měli vypravit už během léta. O posledních chvílích U-206 Reichenberg se nikdy nic nedozvěděli ani rodiny námořníků, které ještě měsíce po potopení v touze po jakékoliv zprávě zoufale psali na libereckou radnici. Jsou to právě osudy mladých ponorkářů, ale i zachráněných spojeneckých letců, které Ivan s Pavlem dále zkoumají. Nechceme ukázat tu ponorku jenom jako stroj a nalézt a zdokumentovat ten vrak, ale jde nám i o ty souvislosti.